Chod do škôlky, chod sa predbiehať s deťmi, pomôj si ego. Chod sa predbiehať s niekým, kto je postihnutý na vozíku, že dokážeš rýchlejšie behať. Rozumiem, zaujíma jedna vec. Jak môžem vedieť, som finančne na tom dobrej, keď nie som. V dnešní době je opravdu jednoduché srovnávať sa s ostatními. Doslova stačí otevřít libovolnou sociální síť. No, toto je jedna z vecí, na ktoré neznášam sociálne siete, že tam furt všetci postujú iba ten ich dokonalý a krásny život. Nevedeli by ste, koľko ľudí má depresie zo sociálnych sietí. Tento často glorifikovaný obrázek jejich života môže znamenať, že si sami budete myslet, že se vám tolik nedaří. Jo. Na většině sociálních sítích totiž vidíte jen to, co lidé chtějí sdílet. To je pravda, například na Instagramu mám hrozně málo věcí. Lidé se od přírody rádi srovnávají s ostatními. A je zajímavé vidět, jaký vliv to může mít na naši psychiku. Podívejte se například na tento článek, který mluví o tom, že lidé, kteří vydělávají v USA více než 100 000 ročně, se necítí bohatí. Přitom jen přibližně 15% Američanů dosáhne na takový příjem. Proč se tedy tito lidé necítí bohatí? No, protože lidé okolo vydělávají ještě více peněz. Vašich 100 000 dolarů ročně nevypadá tak hezky, když je porovnáváte s kamarády, kteří vydělávají 200 000 dolarů. A to je přesto, že oba tyto příjmy jsou mnohem vyšší než průměr. My se neradujeme, lebo se porovnáváme. Zase jsme přitom. Porovnávání je zlodějem radosti. Máš zmrzlinu a si rád, že máš zmrzlinu, ale pozřeš se na kamaráda, který má dva kopčeky zmrzliny a zrazu si smutný. Len kvůli tomu, že za porovnáváš, si přišel o radost, neporovnávajte se. Z tohoto důvodu si lidé, kterým se reálně v životě daří, mohou připadat jako kompletní lůzři. Žijeme prostě ve světě, kde druhé místo znamená, že jste nejlepší z poražených. A to může vést spoustu lidí k tomu, že si neváží svých vlastních úspěchů. A vysvětlím to na příkladu Rajata Gupty z knížky Psychologie peněz. Gupta se narodil v chudinské čtvrti v indické Kalkatě a po kariérním žebříčku se vypracoval až na generálního ředitele poradenské firmy McKinsey. Když v roce 2007 odcházel do důchodu, měl majetek v hodnotě 100 milionů dolarů. Tento majetek vás dostane pohodlně do 1% nejbohatších Američanů. Okay. S takovým majetkem už pravděpodobně nikdy nebudete muset v životě pracovat. Záleží od takého věku. Hrajete golf s lidmi, kteří jsou mnohem bohatší než vy. A pokud se s nimi začnete srovnávat, vašich 100 milionů najednou nemusí vypadat tak dobře. Gupta mohl dělat doslova cokoliv, ale Gupta chtěl být miliardářem. Samo o sobě na tom není nic špatného. Ten způsob, jakým toho chtěl Gupta docílit, ho ale dostal do velkých problémů. V Americe mají frázi keep up with the Joneses. Do češtiny by se to asi dalo přeložit jako udržet krok s Novákovými. V podstatě to znamená, že když si soused koupí nový grill, vy si koupíte ještě lepší. Když si koupí nové auto, vy si ho koupíte taky. Prostě se pořád dokola snažíte udržet krok. Absolutně vůbec. Je mi úplně. Že koľko majú majetku, proste nech sa im darí, absolútne ma to nezaujíma. Preto neznášam, keď niekto príde, prvé čo začne, je, že mi začne rozprávať všetko o jeho živote, to ako jemu sa darí, ešte je nepríjemný, keď ja sa ho na to nepýtam. Ja vravím, tiež ti nerozprávam o tom, že čo som dosiahol a ak sa darí, to znamená, že ani od teba nechcem, aby si to dal. Ale to je taká tá reverzná psychológia, že ľuďom robíte to, čo chcete, aby ľudia robili vám a ľuďom sa snažíte nerobiť to, čo nechcete, aby ľudia robili vám. Proste poďme sa baviť o tom, daj mi 10 problémov, ktorým si čelil tento mesiac a povedz mi, ako dobre si sa s nimi vysporiadal. Daj mi túto znalosť, ktorú ja môžem aplikovať do môjho života a urobiť môj život kvalitnejším. V ideálnym prípade si pořídiť ešte niečo lepšieho. A jasně, tohle se nevztahuje na všechny. Pro spoustu lidí to ale opravdu platí. Poznal jsem takýchto lidí, kteří my jsme si něco koupili a o chvilku si to oni koupili a vrajím, kámo, to je trápné. Už jim nehovor, co máme, lebo toto je fakt vrchol trápnosti. Malé děti, kokozo, já mám bagera, já chcem větší, čo ti hrabe, to je tak dětské chování. Chod do školky, chod se předbíhat s dětmi, pomáhaj si ego, no, chod se předbíhat s někým, kdo je postihnutý na vozíku, že dokážeš rychlejšie běhat, ty de... A před 30 lety tohle bylo limitované pouze na lidi, které jste fyzicky potkávali. Dnes, v době sociálních sítí, stačí vytáhnout telefon a máte miliony lidí, se kterými se můžete srovnávat. A při pohledu na statistiky, kolik času lidé tráví na sociálních sítích, je zřejmé, že najdou spoustu lidí, se kterými by se měli srovnávat a udržet krok. Kupují si drahé hodinky a oblečení jen proto, aby udělali dojem na lidi na ulici, které pravděpodobně už nikdy v životě neuvidí. A někdo by se mohl tyto nákupy snažit odůvodnit tím, že Rolexky jsou přece investice. Jejich cena může jít v čase nahoru. A to je pravda. Osobně ale považuji za investici něco, co mi generuje nějaký příjem. Dluhopisy mi generují úrok. Když kupuji firmu, kupuji cashflow a zisky. Když koupíte byt, máte příjem z nájmu. Hodinky vám možná tak ukážou čas a zajistí lajky na Instagramu. Počkej, to někdo koupí Rolexy, aby flexil a obhájí to tím, že on nechce flexiť? To on si koupil jako investíciu?
less happy about the state of affairs than they were when things were way tougher. And that has a very simple explanation. The world is not driven by greed, it's driven by envy. The fact that everybody's five times better off than they used to be, they take it for granted. All they think about is somebody else has had more now when it's not fair that he should have it and they don't. I can't change the fact that a lot of people are very unhappy and feel very abused after everything's improved by about 600%. Because there's still somebody else who has more. I have conquered envy in my own life. I don't envy anybody. I don't give a damn what somebody else has. But other people are driven crazy by it. Svět není řízen chamtivostí, ale závistí. Lidé se podívají na někoho úspěšného a říkají si, jak nespravedlivé to je, že nemáme stejné věci nebo stejný příjem. Pro některé lidi byla ještě donedávna dovolená v Egyptě super, dokud se nedozvěděli, že sousedi jeli na Hava. Úplně to mám Já idem na dovolenku a mne maximálne ujde, kam ide kto na dovolenku. Lebo ja som šťastný za to, kde som. A nezávidím nikomu. Prajem. Kámo, ale lupneš mi do ksichtu trikrát a prestávam ťa sledovať na Instagrame. Dává tedy smysl poměřovat naše finance s ostatními? No, na někoho to může působit tak, že je to bude motivovat k zlepšení své vlastní finanční situace. Na čemž samo o sobě není nic špatného. Souhlasím. Pokiaľ porovnání s úspěšnějším využiješ na to, aby tě to motivovalo, za mě je to v pohodě, len bacha, aby se nevyhorel. Pro spoustu lidí ale srovnávání znamená, že si o sobě budou myslet, že se jim tolik nedaří. A přesně v tento moment bych se chtěl vrátit k příběhu Rajata Gupty, který si pravděpodobně také myslel, že se mu v životě tolik nedaří. Má na účtě pouhých 100 milionů dolarů. A v roce 2008 se Gupta, tehdy člen představenstva Goldman Sachs, dozvěděl, že se Warren Buffett chystá investovat 5 miliard dolarů na to, aby udržel tuhle firmu nad vodou v době finanční krize. 16 vteřin po tom, co se tuto zprávu dozvěděl v konferenčním hovoru, dlouho předtím, než byla zveřejněna, se Gupta rozhodl vytočit číslo manažera hedžového fondu a nakoupit 175 tisíc akcí Goldman Sachs. Moc dobře totiž věděl, že jakmile se tato informace dostane na veřejnost, cena akcí poletí nahoru. Jednalo se o takzvaný insider trading, kdy Gupta využil svého postavení ve firmě a přístupu k neveřejným informacím k tomu, aby z toho finančně benefitoval. Insider trading je samozřejmě nezákonný. Guptovi to ale bylo jedno. Na tomto obchodu si snadno vydělal 1 milion dolarů. Než ho žalobci dostihli na podobných pochybných obchodech, vydělal 17 milionů dolarů. Miliardář se z něj nestal, ale stačilo to na to, aby si vysloužil dlouhý trest odnětí svobody. Jaké je tedy celé ponaučení z tohoto příběhu? Závist nás často může donutit dělat špatná a neetická rozhodnutí. Víte, že když se pořádají dostihy, některé koně mohou mít na očích klapy, aby viděli pouze před sebe. Je to z toho důvodu, aby se soustředili jen na svůj závod a na svůj výkon, a ne na věci okolo. A jasně, lidé jsou od koní odlišní. Osobně si ale myslím, že bychom se od nich mohli naučit lekci. Lidé často času a energie srovnáváním se s ostatními, že už jim nezbývá žádný čas a energie na to, aby reálně zlepšili svou vlastní situaci. Můžeme se tím dostat do pasti, kdy se jen pořád dokola snažíme někoho dohnat a takzvaně udržet krok s novákovými. Podívejte se například na tyto statistiky. 60% Čechů nikdy neinvestovalo. Takže už jen to, že investujete pár korun měsíčně a sledujete tenhle kanál, vás pravděpodobně posouvá před mě. Hodně lidí si myslí, že se jim tolik nedaří. Realita je ale taková, že jsou na tom pravděpodobně mnohem líp, než si sami myslí. Někdo si třeba může říct, hej, investuji jen pár stovek měsíčně. A jasně, že pokud se budete srovnávat s Warrenem Buffettem, budete si připadat jako loser. Když to ale porovnáte s průměrem, daří se vám poměrně dobře. Asi 45% zaměstnanců v Česku žije od výplaty k výplatě. Ty kokos, skoro 50% lidí. Pokud žijete pod své možnosti a každý měsíc jsou vaše příjmy vyšší. Tomuto jsem počul velmi pěkné príslovie. Správaj sa každý deň tak, akože nemáš na chleba, až dokým si nemôžeš kúpiť pekáreň. Vaše výdaje, pravdepodobne ste na tom lépe než väčšina lidí. Realita je taková, že polovina Čechů neuspoří ani 2000 korun měsíčně. Prosím, polovica Čechů neušetří ani 2 litry měsíčně, však to je 80 eur. Máte nějaké super fotky na Instagramu anebo někoho v luxusním oblečení,
Vzpomeňte si na tyhle statistiky. A jasně, spousta lidí prostě nemá příjem na to, aby mohli odkládat nějaké peníze na spoření jo, a investice. Souhlasím. Spousta lidí ale tuhle možnost má. A stejně peníze raději utratí. Více než polovina Američanů s příjmem převyšujícím 100 000 dolarů ročně žije od výplaty k výplatě. 8,3 tisíc eur měsíčně, to je 200 tisíc českých měsíčně. Tomu se vůbec neblížím. Čí sociální bublině si to vlastně ani nemusíme uvědomovat. Většinou se totiž setkáváme s lidmi, kteří jsou na tom finančně podobně jako my. A to nás může přimět k tomu, že si myslíme, že jsme jenom průměr. Takže pokud se chcete cítit bohatší, najděte si kamarády a kolegy v horší finanční situaci. Jak absurdně tohle může znít, podle této studie se zdá, že by to opravdu mohlo fungovat. Když budu citovat ze závěru této studie, zdá se, že pro lidi je důležitý jak absolutní blahobyt, tak i relativní postavení. Naše důkazy naznačují, že obavy o pozici ve společnosti jsou nesmírně důležité. V našem průzkumu polovina respondentů uvedla, že by dala přednost světu, v němž by měla o 50% nižší reálný příjem, pokud by měla vysoký relativní příjem. To v podstatě znamená, že půlka lidí by překousla mít o 50% menší příjem, dokud by to znamenalo, že na tom ostatní lidé budou hůř. To je zajímavé, že byste si radšej katli 50% z výplaty, pokud by to znamenalo, že všetci ľudia okolo z vás by na tom byli horší. Dobrý experiment. Závěry této studie jsou opravdu zarážející. A jen to dokládá pointu Charlieho Mangera. Lidé závidí ostatním. A i když se naše životní úroveň zvýšila za poslední století o stovky procent, lidé prostě nejsou spokojení, protože někdo jiný má něco víc. V podstatě by nám stačilo, aby jsme mali v okolí člověka, který je na tom horší, a vlastně všichni by jsme byli o mnoho spokojnější, to je zajímavé. Potvrzuje tahle další studie, která říká: The Easterlin paradox byl zdokumentován v řadě studií a zaměřuje se na dvě zdánlivě protichůdná pozorování. Na jedné straně existují významný pozitivní vztah mezi příjmem jednotlivce a jeho subjektivním blahobytem. Na druhou stranu se zdá, že průměrné štěstí v několika vyspělých ekonomikách zůstává v čase konstantní. A to navzdory velkému nárůstu HDP na obyvatele. Například Easterlin 2017 dochází k závěru, že štěstí ve Spojených státech dlouhodobě neroste. A možná dokonce klesá. V podstatě, když se podíváme na HDP USA, tak věci vypadají lépe než kdykoliv předtím. Naše životní úroveň se zlepšila o stovky procent. I přesto ale lidé nejsou šťastnější. A tato studie opět dochází k závěru, že je to tím, že se srovnáváme s ostatními. Lidé jsou ochotni mít méně peněz, pokud to bude znamenat, že ostatní budou mít ještě méně. Lidé jsou prostě od přírody soutěživí a historicky nám to pomohlo posouvat věci kupředu, dá se zlepšovat a porážet naše konkurenci. Problém je, že ve financích soutěžíte prakticky s každým na světě. Můj pohled na věc je takový, že necítím žádnou závist, když se někomu něco povede. A přijde mi neuvěřitelně stupidní nějakou závist cítit. Osoba, vůči které závist cítíte, se kvůli tomu nebude cítit špatně. Možná právě naopak. A vás bude vaše závist postupně užírat. Jak závist je hriech, kdybyste chceli vědět, a to je důvod, proč rozprávať. A to je důvod, proč závist, když budete cítit dlouhodobo, tak vás bude ničit. Ako každý hriech vás bude ničit. Hriech je prostě aktom proti láske, abyste stvoreni proto, abyste milovali. Takže všechno, co je proti lásce, vás svým způsobem ničí. Nemáte zač. Když někdo koupí Bitcoin za pár dolarů a cena Bitcoinu vystřelí na miliony dolarů, bude mi to úplně jedno. Maximálně té osobě pogratuluji. Bitcoin prostě nezapadá do mé osobní investiční filozofie. Rád kupuji aktiva, která něco produkují, a Bitcoin dle mého názoru takové aktivum není. A proto Bitcoin nevlastním. Je mi ale úplně jedno, jestli na něm někdo vydělá nebo prodělá miliony. Ty miliony přece nevzali z mého bankovního účtu. Soustředím se prostě na mou osobní cestu a mám na očích takové pomyslné klapky, stejně jako kůň v dostizích. Takže jak když si to možná nemyslíte, je poměrně možné, že se vám daří dost dobře. Osobní finance totiž nejsou závodem o to, kdo vyhraje kapitalismus. Každý jsme v jiné situaci a každý má jiné tempo. A i pokud třeba ještě neinvestujete, už jen to, že se vzděláváte v této oblasti a sledujete tohle video, značí, že jste na správné cestě. Naše sociální bublina nás může přimět myslet si, že jsme jenom průměr. Při pohledu na různé statistiky si ale myslím, že průměrný divák na tomto kanálu si vede docela dobře. Takže až příště uvidíte glorifikovaný obrázek života někoho na sociálních sítích, pamatujte si na to, že se vám s největší pravděpodobností nedaří vůbec špatně. Pokud žijete pod své možnosti a investujete bez ohledu na částku,
tak se vám daří pravděpodobně lépe než průměrnému občanovi. Díky moc, že jste se dodívali až sem. Pokud mi chcete pomoct dostat tohle video k více lidem, můžete ho sdílet anebo dát like. A na oplátku tady máte citát od Warrena Buffetta, který říká: neúspěch pramení z ega, chamtivosti, závisti, strachu a napodobování. Úspěch nemám proto, že jsem chytrý, ale proto, že jsem racionální. To byl těžký výrok.